Bazální štětička. No to nemůžu dostat, to vynechám. Metoda Lufova. Je tak těžký, až je 50 zemč neporušenou plochou se přesně odváží, na češ se ohřívají v uzavřené širokohrdlé lahvičce s 10 cm krychlovými 5% amoniaku. Tak ještě jednou. Uč se neumal. 50 zemč neporušenou plochou se přesně odváží, na češ se zahřívají v uzavřené širokohrdlé lahvičce. Co tam vidíš? 5% amoniaku. Ale napadlo mě, že jsem měl nechat v Bernardicích postavit senážní věže. Teď budou kvůli mě v maléru. No, tak co ti zítra v 8 zkoušek z rostlinky fantasticky pomůže. Ježíš Maria, já jsem zapomněl, člověče, mě se vaří kroupová polivka. Ale Ivanova se výše biologické úrody vypočítá podle rovnice M plus M rovná se... Já se zblázním, tohle není možný zvládnout, já to prostě do té palice nenarvu. Cepak ty při svým vládí, ale jak to do té hlavy dostanu já, to je ubohé. Já bifluju a vůbec ty vzorečky nechápu. M plus M rovná se... Panové, já mám geniální nápad. Před zkouškou je nejlepší se dobře vyspat. No nemůžu jít spát, když polovičku látky neznám. Já neznám 3/4 a klidně budu spát. Tak jsme zachráněni. Dejte to pryč a přineste sem talíře. Ale když seženeme prachy, tak zkoušku hravě zvládnem. No počkej, nejdřív vysvětlit a pak dáme peníze. No tak, u plotinky stojí Miluše. Jo. Mastí topinky česnekem. Tak jí povídám jako, ty nemáš strach z rostlinky? Ona říká, že ne. No a co? Vesele si prospěvuje. No nebudu vás napínat, sehnala fenmetrák. No to je. Co to je? No fenmetrazin. No člověče, to je úplnej zázrak. To normálně to spolkneš jednu tabletku, mozek se ti rozjasní a bere všecko, na co se oči jenom kouknou. Stačí spolknout tabletku. Hlava všechny informace hltá jako stroj? No potom stačí číst jednu stránku za druhou a všechno se ti ukládá do paměti a nejenom tak povrchně, už to tam zůstane navždycky. Hmm. Stačí, když si všichni lehneme a jeden tu rostlinku bude číst od A a do Z, no a máme zkoušku v kapse. A nechala by nám ten fenmetrazin? No nechala, jenomže ona ho nemá. Ale za talíř kroupový nám řekne, od koho tu tabletu dostala. No tak neváhej, tady ti ještě přidám a utíkej. A kolik za to? No to je právě to, jedna tabletka 50 korun, čověče. No tak to nemám, to je ztracený. No já mám 2 5. No a já 5. Zloději, vydři duši, taková pakáž, no a pak, že je vzdělání zadarmo. Hm. Kolik nás je? 4? 4. Ale říkám po mně. 5×4, 20. Ale kluci, nejlepší by bylo zapít ty tabletky vínem. Alkohol totiž ty účinné látky roznese do mozku okamžitě, zatímco voda, než to rozpustí a pak normálně cestou. Zkrátka, navalte sem prachy. Tak všichni připravte se, už je to tady. Jak kdo by řekl chlást? Ale jenom my víme, že je to osvěta. Tak to pánové, buněčné elementy zničíme. Pánové, pozor. No tak dělej. Jasný zvuk? Ještě to máš. 3, 4, tak prosím. Vždycky s tom světí řád. Vždycky musíme všichni najednou. Tak, připraveni? Nezdržuj. Jednu. 2, 3. A to je už.
Tak co? Nic. No co tomu říká mozek? Zatím spíš mlčí. No pánové, to nejde tak rychle. Kdo si chce lehnout, ať si lehne, kdo si chce sednout, ať si sedne, já začínám číst. Tak. Tak, připravit. Agronomická fenologie. Obecná fenologie se zabývá studiem časového průběhu základních životních projevů rostlin a živočichů v závislosti na vnějším prostředí. Co je ti? Nic. Mám radost. Vy ne? Já mám taky radost. Frantočti. No. Tak, pokračuj. Fenologická pozorování se nejdříve uplatňovala u planých rostlin. Tak jak to bere mozek? Bere. To ještě nic není, ale počkejte za chvíli, to budete mrkat. No počkej, kdyby nic, tak už jenom to, že země padá strach ze zkoušky, stojí za všechny prachy. Věřit. Věřit, my musíme tomu fermetráku fantasticky a bezvýhradně věřit. Počkej, já tomu prášku věřím bezvýhradně fantasticky, ale také bych potřeboval, aby tomu věřil ten šílený profesor. Zdoláme ho. No, zničíme ho. Zničíme ho, položíme ho na lopatky. A tam dělaj takovej randál. Běž jim říct, ať toho nechají, kdyby se radši učili. Co tam vyvádíte? Vypijete? Fermetrazinové opojení. Stoupá nám to do hlavy a kluci si myslí, že máme zkoušky v kapse. A mě tu najednou nějaký podezřelý. Kam jdeš? Nechce se mi spát, tak si najdu nějaký tichý místo. Miluško, pojď se! Anděli, pojď k nám! Anděli, my si tě vážíme, tady máš skleničku. Co ten fermetrazin dovede na hladový žaludek. Na zdraví. Hele, celou rostlinku za nás pochňapal. Napij se, tak kluci, na zítřejší zkoušku. Stanovení jakosti stanovnického ječmena. Stanovení dusíku. Dusík se stanoví metodou Kjeldálovou. Stanovení extraktu. Extrakt se stanoví podle vzorce Z rovná se 83,6 plus 0,15. Člověče, kde se ještě hledáme? Musíme letět, už to šílenství začíná. No my už jsme se o tom vůbec neučili. Ježišmarja, já bych spal, člověče. A mě to taky nějak padá. Ale ten fermetrák z nás vyprchal, co? Jestli my jsme to nějak blbě nenačasovali. Z toho začínám dostávat třesavku. Ale tak pojď. Tak jsem prolezla. Je to normální svinák, chce po nás takový věci, které se normálně naučit nedají. Za kolik? Ale vyrazil se mnou vratem. Jo, za tři. Franto, vstávej, jsme na řadě. Další, prosím, nebudu na nikoho čekat.
Rozumíte otázce? Ano. Rozumíte otázce? Ano. Otázce rozumíte? Vy ano. Ano, ano. Dobrý. No, jde to a ty? Mělo by to vyjít. No tak prosím, soudu Hammer. Stanovení extraktu. Extraktem nazýváme směs látek, mezi nimiž převládají cukry a škrob a v nichž je v menším množství, v nichž jsou v menším množství zastoupeny i jiné organické látky, například jako jsou sladovnický ječmen má mít vysoký extrakt nad 80%. Ty organické látky jsou které? Tak pektiny. No dál. Pektiny. Podle jakého vzorce se stanoví extrakt? No prosím. Extrakt se stanoví podle vzorce E rovná se 83,6 minus 0,85 krát B plus 0,15 krát A. A je co? B jsou bílkoviny v procentech sušiny. Extrakt v původním vzorku ječmene se vypočítá podle vzorce. Pište. Rodiče z vašeho indexu asi moc velkou radost nemají, vidíte. Pomůžete mu? No, prosím. Pro hrubou orientaci nám často postačí nepřímé stanovení úhrné. A to vypočítáme z rozdílu obsahu dosta, když jsme předtím byli stanovili obsahy tuku, vody, hrubých bílkovin, buničiny a popela. Snadný a rychlý způsob určení stanovil Bishop úpravy pro naše podmínky provedli Karabec a Novotný. Ten vzorec je napsaný správně, E znamená procento extraktu a je absolutní váha sušiny. Poněkud odlišný je vzorec, který vychází ze Štokholmské konference. Bere si ovšem za základ obsah dusíku v sušině. Analyticky přesný obsah extraktu v ječmeni se vypočítá grafovou metodou a extrakt v původním vzorku ječmene se vypočítá podle vzorce E rovná se 800 plus V minus 4S1 závorka krát S lomeno 100 minus S minus 4S2. Pro přepočet na sušinu použijeme vzorce E procentu sušiny rovná se 100 krát E lomeno 100 minus V. Tak. Výsledek se počítá na jedno desetinné místo a rozdíl mezi oběma souběžnými stanoveními nesmí být větší než 0,3%. 0,3, děkuji vám. Učil jste se vůbec? On se, prosím, učil velice poctivě. Vás jsem se neptal. Budete muset přidat, bezpodmínečně.
Takhle by to dál nešlo. Tak co? Jestli je mě tohle zapotřebí. Ve 30 letech. Vyrazil tě. Nemám na to hlavu, tak co se budu mučit? Tak co, jak jste dopadli? Dobrý. No, Věra jako obvykle a já za dvě. A Honzo? Je už starý. Hlavně, že ty seš mladej, ty. No, on snad na to asi opravdu nemá hlavu. A ty jí máš fousáči? Co ti je? Co by mi bylo, prosím tě. Vy jste ale pošáhaný, ten má hlavu lepší než vy všichni dohromady. Jenomže se neumí učit a v tom je celý ten fór. Vítám tě, Věsuško, za náš předseda poručil, aby ti to zavalila, aby si při tom študování trošku obalil nervy tukem. A žije náš bejvalej předseda! A žije! Bejvalej. Tak co, studente, jak v té Praze proháníš holky? Co ty tam vlastně jinýho děláš? Učit se přece nemusíš, ty o zemědělství všechno víš. Já vím, že ty profesoři v Praze čubrně jakou hlavu jsme jim to tam poslali. Já si stejně myslím, že spíš učíš ty je, a ne oni tebe. Ale Tuško, tak se skočíme si. Ale pojď, konečně jsem se na chvilku urval. Tak jak se ti vede? Kodl, děkuju ti. Ale prosím tě, je to svýho jako z mýho, ne? Ale vzpomínal jsem, že byste měli postavit senážní věže. Ty jsi nevšiml, že už je stavíme? Kde? To Podolí. Víš něco o konzervaci zrnin pomocí kyseliny propionových? Ne. No tak to tě s tím nebudu zatěžovat. Ale uvažujeme o tom, že postavíme 8 věžových obilných skladů. Každý z nich bude mít v obsah spoustu tun obilí. Jenomže nejdřív musíme zařídit družstevním betonem. Protože toho chceme stavět ještě hodně a budeme si to stavět sami. Ta stavební organizace není spolehlivá. My potřebujeme, aby to frčelo. Půl roku zdržení na stavbě mě jinde zdrží o 5 let a to si nemůžu dovolit. No, a... Ahoj, Jelonko. Budu si zatancovat? Ani nevíš, jak bych rád, ale musím si ještě spakovat u jadrný vlád. No co, když ty nechceš, tu jdu já. Přece já to přece já, ne? Pojď. Na podzim jsem všecku zeleninu ze zahrádky pěkně pomlela, promíchala se solí a teď budeš mít na tý kolej čerstvou zeleninu do polívky vlastně celý rok. Děkuju, maminko. A proč u toho brečíte? No, ale protože mi zase odjedeš a já tu zůstanu sama. Přijedeš jednou za 14 dní, to není žádný život. Jde ti to učení? A jo, jde. Vlastně nejde, mami. Dřu se víc než všichni ostatní. A... Můj čas na učení už je dávno pryč. Opravdu? Maminku, neříkejte to nikomu, ale... Asi v té Praze připadám pořád jako cizí. Tady se to všechno dere kupředu a já bifluju nějaký vzorečky. Já mám nápad. Jaký? Nejezdi. Jak nejezdi? Kam nejezdi? No, oni si to študování vymysleli, tak ať si doštudujou. No, jde ti to učení? Ne, propad jsem. No tak, to je dobře. No, to není tak moc dobře. Ale jo, je to dobře. A když nepovolej, tak propadneš znova. Maminko, to bude strašná ostuda. Ale jaká ostuda? Doma u maminky ti bude líp. A tady tě přijmou s otevřenou náručí. Pěkně se oženíš, budeš mít kolem sebe plno dětí a já jim budu povídat pohádky.
A maminko, to se všechno může stát, i když dostuduju. A co dostuduješ? Spíš se zblázníš, anebo dostaneš tuberkulózu. Nemyslí si, já jsem to četla, v každém kalendáři je to, co student, to tuberák. A já tím učit hlavu nenechám. Ukaž, já zas vybalím ty vajíčka, dám je pěkně do košíku a ty zůstaneš doma. Tak. Maminko, no. Vy mi mluvíte z duše. Takže mi nezbývá nic jiného, než do té Prahy zase jet. Zdravíme naši studující inteligenci, ale to je náhoda. Honziku, co do Prahy, co? No. A nebo se ti nechce, co? Ale jo. A co škola? Jde to, víš? No, jde to těžko, no, ale tak těžko, až to nejde. No, to se podá. Doprovodil jsem bulharskou delegaci. Chtěl jsem se jim pochlubit naším zemědělstvím. A najednou člověče koukám a já ti nemám čím. Najednou jsem měl dojem, že mi nemám co ukázat. A Bernardice? No vidíš, i ty tvoje Bernardice se mi zdají na chlubení před cizinou ještě málo. No, za minutu ti to jede, víš? Tak se uč. Ale hochu zlatý, kdybys viděl, jak já bych tě tady potřeboval. Nemáš tušení? No. Já ti mám takový jedno krásně zničený, ubohý družstvo. Kolikrát já jsem si na tebe vzpomněl, že bych tě tam hned strčil. No, nedá se nic dělat, musíme na tebe počkat. Tak, čest práci. To je výborný. Vy jistě budete vědět, jak se jmenuje takové malé družstvo, zapadlé, úplně zničené, jenom pro ostudu. Já nevím který, ale soudruh tajemník říkal, že vám něco ujelo. A mám prý vás naložit do auta a odvést na nejbližší zastávku k rychlíku.
doufám, že je ti jasný, že tu knihu písmeno od písmene do hlavy nenarveš. Proč to děláš? Pojď na jogurt. A mám lísky do menzy. Jaký to tam je? Ty nechodíš do menzy? Ne. Kde obědváš? Doma. Aha. A kde je doma? V podnájmu? Ne, doma. Na Vinohradech. Já jsem Pražačka. Kdyby viděla maminka, jak tady stojím ve frontě na jídlo, tak by se rozplakala. Jak žebrák, Honzíčku, říkala by. Jak žebrák se lžičkou, je ti to zapotřebí? Je to tu docela pěkný. Je to lepší než doma. O, lepší to není, ale je to dobrý, no. A bylo by to vynikající, kdyby mě to myslel jako těm klukům tady. A kdybych měl za sebou to, co mají oni, a ne to, co mám za sebou já. Děkuji. Prosím tě, ty nemáš za sebou vůbec nic. No, to je právě to krásné. Krásný. To je na tom krásnýho. Ty jsou tak pitomí. Pitomí nejsou. Jsou malí, no. A ty nejsi? Ne. Připadáš si starý, jo? Já už si asi 10 let nepřipadám ani mladý, ani starý. Já nevím, co je to za stav. Ty kluci tady čekají, až někdo vystřelí, že vyběhnou na cíl. A tobě připadá, že už jsi v cíli byl a teď, že běžíš zpátky. Tak nějak to bude. Vlastně úplně jinak, dobrou chuť. Žádný jinak. Ať tak nebo tak, já jenom vím, že to, co oni se naučí lehce, to já strašně těžce. No, protože to neumíš. Vysoká škola chce úplně jiný styl učení. Ale jestli chceš, tak já to s tebou zkusím. No, jakože se s tebou budu učit. Chceš? Ty bys to se mnou zkusila? Jo. A jak to, že... Tak. Ty mě dost zajímáš. Nazdar. Nazdar, ahoj. Ahoj. Nazdar, chlapci. No tě Bůh. Jste doma, já jsem myslel, že máte vojenské cvičení. Máme přece až zítra večer, ne? Až zítra. No, tak já jdu vařit kroupovou, protože víš, než se kroupy uvařej, tak to trvá tak asi 1,5 hodiny, jo? Tak ahoj. Věra je tak hodná, že se... Bude se se mnou učit. Hmm. Aha, jo, já jsem něco zapomněl. Miluška mi říkala, abych s ní trošku probral genetiku, no tak... Tak já jdu. Ahoj. My jsme si s klukama řekli, že až vyjdem školu, takže budou všichni dělat ke mně. No. Je, já jsem úplně zapomněl. Teď já jdu do kina. Bezvadný piják, čověče. Jaký? Půjč mi 5. Aha, jsem čekal. Co hrajou? Já nevím. Děkuju. Promiň. Vrátím se za 2 hodiny. Vidíš, jak jsou pitomí. A průhledný, že se z nich člověk udělá špatně. Tak jdem na to, pojď. Ne, počkej, tohle dřív. Jo, tak kde to je? Ti. V zadě, co tady blbneš? Miluše mě vyhodila, holky už chtějí spát. No, my si ho dneska ustaleme na chodbě, ano. Ale že ho zbalila, co? Kdo by to byl do ní řek? No, prosím tě. Taková šprtavice s brýlem a vůbec nechápu, co na ní ten kluk vidí. Teď je to kybernetický stroj, a ne ženská. Už jen to bych neřekl, že to není ženská. Mně se zdá, že je to ženská až na půdu.
Co oni tam ještě to? Jsou, jo. Tak jaký bylo kino? Prosím tě, deserka lásky, jinak se mi střílení. Nějak to přehání, ne? Čekaj. Slyšíš něco? Vrazíme tam. Jo, jo, ale opatrně posunova. Se přece zamkli, ne? Ale tak... No tak slušně zaklepeme, ne? Ale nejdřív bychom měli něco říct, aby to nevypadalo jako... No tak počkej, dřív. Tak ahoj, kluci! Ahoj, kluci! Ahoj, nazdar. Tak tu skina, tu skina! Tak půjdeme domů, ne? Jsme no, přišli. Domů jdeme! To celé krát, ne. Počítej to znova. Znova to napiš. Index výškový rovná se výška kohoutková krát. Hele. No. Vy se fakt učíte, jo? A co bysme, prosím tě, podle tebe měli asi dělat? No, nic. Teď on vůbec nic nechápe. Nic jsme ti to říkali. To je marný, on se pořád bifluje a bifluje. Jaký marný? Prostě se neumí učit, no. To je celý. Tak já jdu. Cel pro něj musí najít systém. A je to. Tak neboj. Já ho najdu. Dobrou noc. Ahoj, tak ahoj. Ahoj, kluci. Tak co? Kluci, zachraňte mě, ta holka mě umučí. Chceš, aby jsme tě jí zbavili? Ne, chraň Bůh. To je moje jediná spása. Co teda vlastně chceš, čověče? Já nevím. Totiž vím, abych udělal tu zkoušku. A to dokáže věra, alebo nikdo rád na to. Buďte už ticho, zločince. Nebo si jdu stěžovat. Jsem na to přišla. Na co? Na ten systém. Na jaký systém? Jak se máš učit? Vstávej. Já počkám venku. Dělej. Jero, ty jsi tady byla přes noc. To víš, že jo. Zbydám. Teď už všechno umíš. Ne, počkej, ještě ty stupně spolehlivosti. Ne, nic. Říkám ti, že všechno umíš. Jero, já si nejsem jistý. Já jsem si jistá za tebe. Jero, prosím tě. Nepro, stejně to není nic platný. Další opakovačky. Tak. Tak já jdu. A roztrhni ho jako hada. Rozumíte otázce? Ano. Tak se na ní připravte. Já můžu mluvit hned. No prosím, spuste. Asi na 25% plochy připadá mírně nakloněný porost ohodnocený stupněm 4. Silně polehlý porost, jej jsme ohodnotili stupněm 2, zabírá 50% plochy. Na zbytku, to jest na 25% plochy, je porost nepolehlý ohodnocený stupněm 5. Vypočítejte průměrný stupeň polehlosti. Průměrný stupeň polehlosti se vypočítá podle vzorce.
P rovná se A krát P5 plus B krát P4 plus C krát P3 plus D krát P2 plus E krát P1. To celé lomeno stem. Tak za kolik? Za jedna. To není tak špatný na poprvé, co? Půjdem na večeři. Do menzy. Tanec nějak jedno. Na co myslíš? Na tebe. Já už jdu domů. Já tě doprovodím. Ne. To dojdu sama. Já chodím strašně ráda sama, fakt. A pojď. Ne, radši ne. Proč, něco se děje? Ne, jen tak. Ty někoho máš, jo? Nalsis? Čím to je, že žádný šéf kuchař nedokáže uvařit tak, aby si člověk pochutnal jako doma. To bude asi tím, že tě žádný šéf kuchař nekrmil, když jsi byl malej. Asi. Maminko, a teď dárečky. Takových balíků. A já mám pro tebe jenom
teplý ponožky. A jegrovky, protože v té Praze je v těch ulicích strašný průvan. No tak si to rozbalte. Chudák tatínek, kdyby to tak mohl vidět. Ty jsi takovej hodnej a žádný štěstí nemáš na světě, mě to tak trápí. Maminko, proboha, mějte z toho aspoň trošku radost. To je moderní. To je moc moderní. To není nic pro starou ženskou. Ale proč by nebylo? A koukají mi z toho kolena. Co pak můžu lidem ukazovat kolena? Víš co? Já to dám Jiřce, nic jí neříkej a jakože jsem jí to koupila k Ježíšku. Považte se, dal jsem to vám, ne? No tak když nechceš. Zkusit ty spodky. Ty budou akorát. No, teď si od té Prahy pěkně doma odpočineš. Budeš celý dny ležet a já tě budu obskakovat. Celý Vánoce i Silvestra a Nový rok. Tak. Minko, já musím zase zítra jet do Prahy. Ty jsi se zbláznil. Teď, když jsem napekla takovýho jídla cukroví, kdo to bude jíst? A máš prázdniny. No to mám, ale musím se ještě učit. Ale učit se můžeš doma. Maminko, fakt musím. Ty tam máš nějakou ženskou. Ale mami... A určitě není pořádná, určitě je rozvedená. Jinak by ses nebál přivést k nám domů. Ty seš takovej hloupej dobrák, ty naletíš každé jenom nepořádné. Maminko, neplačte a radši mi řekněte, jaký by podle vás mělo to moje budoucí děvče mít vlastnosti? Jaký? Měla by být z vesnice. Ale měla by vypadat jako z města, aby byla vzdělaná, ale aby uměla doma všecko udělat, aby nebyla líná. No a neměla by mít před tebou žádného chlapce. A měla by si vážit práce. A měla by tě mít ráda. No a já, abych si s ní rozuměla. Tak buďte klidná, maminko. Ta moje sice není z vesnice, ale... taky není rozvedená a je moc hodná. A naučila mě to nejdůležitější, co potřebuju. To je, jak se mám učit. No, a odkud je? Z Prahy. Je, Pražandy jsou fikaný. A co rodiče? Co jsou rodiče? Tatínek je, myslím, na poště. Úředníci na nás vždycky ohrnovali nos. A jak je stará? Kolem 20. Je, to je nevybouřená. Ale maminko, vy mluvíte, jako bych si ji zítra bral. No a co myslíš? To nezáleží na tobě, ty hloupej. Na kom tedy? No na ní, jenom na ní. Pane, tak když bude chtít, tak si tě do měsíce vede z radnice. To máte o mě moc malý mínění, maminko. Maminko a tatínku, tohle je Honza. Těší Dobrý den. Mě. Vítám vás u nás, pane... Hamr. Hamr. Věruška nám toho vás tolik pověděla, že už jsme byli velice zvědaví. Tak prosím, posaďte prosím, se. Prosím, děkuji. Čím vy jste se, pane Jendo, zabýval, myslím předtím, než jste šel na tu školu? Já jsem dělal u nás na vsi v družstvu. Aha, tam jsou pracovní příležitosti? Tam je práce až moc. No, to já vím, já jenom myslím, jestli je tam taková práce, která by mohla zaujmout tak ambiciozního člověka, jako jste vy, nebo dejme tomu tuhle naše Věrka. I když pro ní to pochopitelně vůbec nepřipadá v úvahu, ona je vysloveně vědecký typ. Já si myslím, že tam je práce pro všechny, i pro ní. No, to je velice odvážně řečeno. A co jste tam dělal konkrétně vy? Předsedu. Předsedu? A jak se to prosím vás stane, že je tak mladý člověk jmenován jaksi přímo předsedou? To nevím. Neměli nikoho jiného. No jo. To je ta dnešní vesnice.
Abych se já stal vedoucím oddělení, na to jsem musel čekat do svých 48 let. A dneska přijde na vesnici mladý člověk, nevzdělaný, a rovnou ho jmenujou předsedou. Ale teď už ne, to bylo před 6-7 lety. Nezlobte se, prosím vás, že se vás zeptám tak zpříma. Jak jste při tom předsedování uspěl? Snad dobře, alespoň podle výsledku. No ale potom jistě pochopíte, že se jaksi naskýtá otázka, proč vás sesadili. Ale mě snad ani nesesadili. No. A proč jste tedy šel na ty studie? Snad ne o své vlastní vůli. Ne, to ne. Aha, oni vás poslali. Ano, poslali. No. I když jste byl jako předseda tak úspěšný? Já vím, že to zní divně, ale tak nějak to bylo. Náš tatíček na každém nejradši vyzvídá. Prosím tě, myslíš si, že je to někomu příjemné? Ale ne, mě to není nepříjemný. I když jsem vám to nedokázal vysvětlit. Protože ono to ani vysvětlit nejde, že? Já jsem se do tebe zamilovala ze všeho nejvíc. Právě teď. Přestože se mi směješ, když mi tatínek zpovídá? No právě, ze všeho nejvíc. Věříš? Já ti to všechno věřím, ale mně připadá, že mluvím jiným jazykem než vy. Ne. Já ti rozumím úplně všechno. Řekni mi, že mě miluješ. Já tě miluju. Ne, já tě opravdu miluju. S tebou promluvit. Nazdar. Nemáš ten dojem, že jsi teďka právě udělal pěkný svinstvo? Já? To ti teda mám vysvětlovat, že ta holka je moje holka a že se takovýhle věci nedělají? Ale já nevěděl, že jsi mi někomu přebral. Bo! Ještě řekni, že Věrka se o mě nezmínila ani slovem. Ne. To jsi mě teda pěkně urazil. To vypadá, že mě považuješ jenom za hmyz. Co je? Rameno. Co je, bolí moc? Ne, ale potřebuji ti něco říct. Tak říkej. Abys teda rozuměl, o mě nejde. Můj cit k ní je absolutně pohřbený, ale ona se k tobě nehodí. Proč ne? Koukej, ty jsi vesnický kluk. A jestli je pro Věru něco úplně cizího a úplně vzdáleného, tak je to vesnice. Jak to víš? Vím, ale na to přijdeš taky sám. Máš jí rád? Myslím, že moc. To teda tím hůř pro tebe. Jak se jmenuješ? Petr, proč? Já jsem Honza. A budu o tom, co jsi mi řekl, moc přemýšlet. Ale nebudeš. Ale budu. Ale nebudeš! Budu. No nebudeš! Maminko, já vám představuju moji Věru. Vítám vás, Věruško. Dobrý den. Buďte u nás jako doma. Co já se na vás načekala? To jste hodná. No, a tady budete mít svoje spaní. Já jsem přes zimu nadrala trošku husího peří. A vy si to dáte do svého povlečení. Tohle není moderní. Jak se to teď jmenuje, takový to vaše povlečení?
To já nevím. Maminko, Věra má plnou hlavu studií. Ale prosím tě, mě v životě nezajímá, čím se v noci přikrývám. A představte si, ona na mě mermo moc si chtěla ten kočárek. A já si říkám, ten kočárek je jako novej, ty mě ho poničíš. A až já ho budu potřebovat pro svého švagra, tak co? Co potom? No. Pro kterýho švagra? No pro Honzu přece. Na co ty, prosím tě, potřebuješ dětský kočárek? No, až se vezmete, tak to bude kočárek hned potřeba. No, že já bych se hrnula do dítěte, to moc pochybuju. Družko, tamhle jsme zadaptovali první kravín. A tam zatím to byl sklad. Tady poté nám si přijeli první traktory. Víš, jak jsem ti říkal, jak si maminka před ten jeden lehla. Buď zdrav, Honzíku. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý, dobrý. Dobrý den, pane Čumík. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, Honzíku. Dobrý den. Dobrý den, Honzíku, nezajdeš? Nějaký svátek, že ti přeju všechno nejlepší. Já? No. Ne, jo, tak to myslí tak všeobecně. No. No, řekni sama. Není tady krásně. Je? V takový krajině jsem si vždycky přála mít chalupu. No vidíš, tvoje přání se vyplnilo. Jenomže ne na pořád. V pátek odpoledne přijet a v neděli večer zase pryč. Není lepší mít po celý týden? To bych tady asi nevydržela. Takže kdyby přišel muž, ne, sice v zajištěném postavení, a chtěl tě tady uvést do svého hradu, tak co bys mu řekla? Drahý rytíři, tady žít nemohu a nechci. Musíte mi najít jiný hrad, kde cesty nejsou tak nebezpečné a hvozdy tak temné. A co si s tou mám vzít pro sebe, Věrko? Přesně to, co tam je. Že tady nechceš? No ne, že nechci, já chci, ale nemůžu. Pro mě to je úplně nepředstavitelný. No, proč by to... Ty bys taky nemohl žít jinde. Nebo mohl. To uvědomuju při každém rozhovoru s tvou maminkou. Ať řeknu, co řeknu, je to jako když šlapu v porcelánu. To jsou prostě jiní lidi. Z jiného těsta. Uznávají jiné věci, jiné hodnoty. Mám pravdu, ne? Snad máš. Já tě mám rád. To já tebe taky. A právě proto. Za 2 roky bychom po sobě házeli nádobí. Takže je konec. A ne. Dokud budem v Praze, tak...
ale maminku necháme ještě při starým. Jo. Prosím tě. No jistě, když si to přeješ, tak samozřejmě. A jste hodně děti. A šetřte se a neponocujte. Děkuji moc krát. Zbude, maminko. Boha. Já bych se chtěl s tebou rozloučit. Já bych ti chtěl moc poděkovat za to, že jsi mě zachránila na škole. To ti nikdy nezapomenu. No co je? Víš, já nemůžu s někým chodit jen tak bez těch životních plánů. Já musím mít buď všechno nebo nic. To stejně mít nikdy nebudeš. Ne, mě nepřesvědčuj. Je hrozně i bez toho. Petře. Honzo. Ahoj. Co tady děláš? Jsem tady za jednou dámou. Nemáš nějaký pití, rád zaplatím. Proč?
Právě jsem se rozešel s Věrou. A teď to pití scháníš na oslavu, jo? Ne. Na smutek. Tovačov, tovačov, si zámek nemohu, má milá, na tebe zapomnět, hujá, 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 hujá. Zvinula poslední možnost, kdy jsem se mohl oženit. Ty jsi se snad tiše zbláznil, ne? Já nemám v sobě to, co si, co způsobí, abych se mohl druhému pohlaví přiblížit a nějak ho připoutat. A co je to, co si, co nemáš? Já mám snad málo citu pro ně, nebo o něm nedovedu mluvit, já... Ale sám si přece myslíš, že toho citu máš dost? Petře, já mám citu, že se bojím, že mě to zavalí jako lavina. Tak já ti něco řeknu, kamaráde. Ty, jako jedinej z nás, budeš ještě do promoce ženatej. Šíliš. Jo, já se s tebou vsázím o svůj první plat a taky ho vyhraju. Protože ty máš v sobě tolik citů, že bys ho mohl tady rozlejvat a ještě by ti ho kupa zbyla. Vsadíš se? Vsaď se. Vsadím. Že budeme vědecky i prakticky podporovat rozvoj oboru své činnosti v duchu marxistické zásady jednoty vědy s praxí a dále své odborné i politické znalosti prohlubovat a rozvíjet. Že budeme žít tak, aby všechno naše jednání bylo ve shodě s posláním uvědomělého, vysokoškolsky vzdělaného člověka a přispívalo k rozkvětu naší socialistické republiky. Já budu, mami. Já budu. Gratuluju ti. Děkuju. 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 Strašně blahopřejem. Jsme na to taky šíli. Děkuju, Štěpán. Honzo, prej dáváš dohromady nějakou partu a chceš jí celou přetáhnout k vám? No. Vzal bys mě sebou. Měl rád, Petře. Už jenom proto, že mi dlužíš svůj první plát. No. Nerad to přiznávám, ale musím. I když ty ses o to moc nezasloužil. Promiň, Petře. Věro! Já ti přeju, abys dokázal všechno, na co si jenom vzpomeneš. Děkuju, já to vy taky. Ještě bych ti ráda řekla, že jsem ta nejhloupější holka na světě. Cože? Protože jsem se zbavila toho nejlepšího mužského, jakýho jsem kdy v životě potkala. A to jenom proto, že nechci bydlet v chalupě, ale v Činžáku. Tak ahoj. Já jsem ti to musela říct. Děkuji.
Kam utíkáš, pro boha?